mezi homosexuály a heterosexuály kolem 40 vězí obrovská propast. Zatímco heterosexuálové se ponořili do svých vztahů, života na předměstí, péče o děti, tak gejové trpí depresí, izolací, úzkostí, zneužíváním drog a nezodpovědným sexem. A přitom nikdo z nich netrpí tím, že by jejich identitu jejich blízcí nepřijali. No, i společnost se za poslední léta posunula natolik, že se pořady věnující se komunitě stávají v podstatě mainstreamovou záležitostí. No, pokud jde o ten nezodpovědný sex, není to ani tak otázka toho, že by gejové nevěděli, jak si střežit vlastní život. Je to spíše otázka toho, zda vědí, jestli za to jejich život stojí.